potíže krmova, nebo ještě venku sluška. Do zimy vlastně jdeme, připravujeme včely koncem září. To znamená, že jim odebereme tyto dva spodní nástavky, kde je nejstarší dílo. Takže zvedákem to zvedneme toto a tyhle dva spodní nástavky jdou do na zrušení. A máme včely připravený na čtyřech nástavkách do zimy. Jako jsme začínali. To vám neprozradím, to nevím, vítám.